Prosím pozor! Říjnové díly Indiana si nesmíte rozhodně nechat ujít. Přinesou vám totiž doslova herní extázy nabitou akcí, sportem a taky onlineovými zajímavostmi. Ani v říjnu nebudou chybět rozhovory, aktuality, recenze či preview a soutěže o věcné ceny. Plus pro vás máme speciál o novém NHL a FIFA. Mně se moc líbí. Nádherná. Mně se taky líbí. A to vše jako vždy, přímo živě ze studia. Pojďte se s námi probojovat herní smrští nových pařeb. Nenechte si ujít říjnové díly Indiana, které jsou přímo nadupané k prasknutí. Dívejte se. Každou středu od 17 hodin živě Indiana.